Ahoj, jsme Jirka a Verča. Je to přesně rok, co jsme v srpnu roku 2022 dokončili ve stavbu do naší obytné dodávky a vydali se procestovat Portugalsko a Španělsko. Po 9 měsících jsme se vrátili zpět do Česka a nyní se připravujeme na další cestu. Rozhodli jsme se udělat několik úprav a vylepšení naší ve stavby, aby bylo bydlení na 8 metrech čtverečních ještě o trochu praktičtější a pohodlnější. Jedna ze zásadních úprav na naší dodávce se týká našeho úložného prostoru pod postelí neboli garáže. Celý tento úložný prostor jsme dělali až jako úplně poslední věc před dokončením ve stavby a vypadalo to tak, že jsme tam věci prostě nějak naházeli, jak nám zrovna přišlo nejlepší. A teď to chceme vylepšit. Objednali jsme si takovéto 150 cm dlouhé plnovýsuvy, které unesou až 226 kg a teď bychom z nich chtěli vyrobit šuplík pro naše horská kola a taky úložné boxy, které zde budeme vozit. Zatím ještě nemáme vymyšlený, jak tam pojezdy připevníme, jak celý šuplík uděláme, ale snad to bude fungovat, jdeme to nějak vyměřit a vymyslet. Právě jsme si do garáže rozvrhli rozložení kol a úložných boxů a vyšlo nám, že musíme udělat šuplík asi 80 cm široký. Tak teď už nám zbývá jenom ho zkonstruovat. Právě jsme si uřezali dřevěné profily, ke kterým jdeme teď připevnit pojezdy šuplíku. Tyhle dřevěné profily i z pojezdy potom přišroubujeme k podlaze auta. A jako dno šuplíku použijeme tuhletu 15 mm překližku, na kterou Verunka teď vyznačuje rozměry, které musíme vyřezat. Tak jdeme vytáhnout další pilu a jdeme uřezat překližku. Tak máme tady takhle předchystaný pojezdy. Ty jsme si připevnili tady k tomu dřevěnému profilu, který má 3 na 6 cm. A taky jsme si tady předchystali překližku, která bude tvořit dno našeho šuplíku. Teď tady tu překližku připevníme k druhé straně pojezdu, k té, co bude jezdit. Za pomocí tady těchto dřevěných profilů, které mají 3 na 4 cm tuším. Takhle po stranách bude tady ta dřevěná lať. Ta bude připevněna pojezdu a celý se to bude vysouvat i s kolama, i s krabicema, i se vším, co v naší garáži budeme vozit. Co je to těžký vrůj? Moc. Kolik to váží? 100. 100? 100 čeho? Tun. Sakra. Na šuplíkové pojezdy máme připevněné všechny dřevěné profily a teď jsme si do překližky, která bude tvořit dno šuplíku, předvrtali všechny díry po okrajích a už ten zbývá všechno spojit dohromady. Tak šuplík máme smontovaný, přidělali jsme tam dno, akorát, že jsme zjistili, že jsme nechali hrozně malou mezeru mezi překližkou, mezi dnem a podlahou dodávky, takže když se uprostřed zatíží, tak šoupe po podlaze, takže to musíme udělat ještě jednou, trochu posunout celý ten šuplík, nechat tam ještě 1 cm navíc a celý přešroubovat. Jsem ti to říkala. Verunka mi to říkala, no, že tam máme nechat větší mezeru, ale mně se líbila ta úzká škvírka. No.
Vzdálenost mezi dnem šuplíku a podlahou dodávce jsme zvýšili. Je tady teď větší škvírka asi o 7 mm. Tak doufám, že už to montujeme naposledy dohromady. Já taky. Co? Máme dostatečnou škvíru? Jo, už to vypadá dost líp. Tak ještě si vyzkoušíme, jestli se nám ta přiklička prohne a jak moc a jestli to půjde vysunout. Tak 20 kilo, prohlo se asi o 4 mm, 5 mm možná. Vysunout tady pořád v pohodě a máme tam ještě asi 7-6 mm rezervu, takže je paráda. Právě jsme umístili předběžně šuplík na svoje místo a Verunka tady ještě teď trochu posouvá zásobník reverzní osmózy a takhle nějak to tady bude vypadat. Verunka tady právě teď vyměřuje místa, kam připevníme vruty a snad ho stihneme ještě dneska přivrtat, je už totiž asi 10:30, 11 hodin, makáme až do noci. Tak už máme konečně šuplík umístěný na svém místě v dodávce. Tak právě je 11:30. Verunko tady teď připevnila nádrž vody pro reverzní osmózu. Já jsem sem přimontoval šuplík. Teď už jen zbývá vyzkoušet, jestli fakt funguje. Trochu nám v půlce došly šrouby, takže je zatím připevněný jenom tak na půl, ale myslím si, že i to je víc než dost. Trochu jsme to předimenzovali jako vždycky a jdeme si to vyzkoušet. Jedu! Tak dneska spím tady. Dobrý. Jo, vypadá, že tě to udrží celkem v pohodě. Tak co, udrží to i mě? Možná by to chtělo nejdřív přimontovat všechny šrouby, až potom budeme zkoušet nějaký větší zátěžový testy, co? Do pece! Jdem. Uj! Dobrý. Dobrý, jo? Aha. Dnes je to druhý den, co vyrábíme šuplík do naší garáže a právě jsem si tady vyrobil úchyty pro vidlice kol. Vyrobil jsem je z 10 cm dlouhého bloku dřeva a ten jsem si provrtal na vrtačce tak, abych měl krásný kolmej otvor. Do toho otvoru jsem potom zasunul rychloupínáky pro kola. Jsou to nejtypičtější rychloupínáky dlouhý 130 mm a jeden mě stál jenom 19 korun. Ty jsem zasunul do vyvrtaného otvoru v dřevě a na ten rychloupínák jsem si potom ještě ustřihl kus hadičky, takový pevný bužírky, kterou jsem tady našel v garáži. A je to úplně stejný průměr, jako je otvor ve vidlici, takže ta vidlice na tom hezky sedí a všechno je to krásně utažený, pevný. A teď už mi zbývá najít jenom tu nejvhodnější pozici, ve které kola v garáži budou a držáky přivrtá do podlahy. Tak jo, takhle to vypadá. Šuplík jsme už stihli otestovat a myslím si, že slouží parádně. Sundání a nandání kol nám trvá přibližně asi 3 až 5 minut oproti předchozímu řešení, kdy jsme měli kola uchycená na rošt postele. Měli jsme je tam vlastně takhle ze spodu přivázaný takovýma stahovacíma pásama. Hlavním důvodem, proč jsme vůbec celou tuto výsovnou konstrukci dělali, nebyla jenom přeprava kol. Potřebovali jsme mít totiž snadný přístup ke věcem, které jsme vozili vzadu garáži. A když jsme měli před nima naskládanou spoustu věcí, často jsme si rozmysleli, jestli nám stojí za to věci přeskládávat, abychom se k té dané věci, co byla zrovna úplně vzadu, dostali. A s tímhle výsuvným šuplíkem se tak dostaneme všude,
až úplně dozadu. Navíc máme věci takhle v přepravkách, takže si je můžeme předat a přehazovat, jak zrovna potřebujeme. Další vychytávkou, za kterou jsem hrozně rád, že tenhle ten výsuvný šuplík má, jsou tyhle zámečky. Celý pojezdy mají celkem 3 aretační polohy, když jsou úplně zasunutý, úplně vysunutý a přesně uprostřed, což je skvělý v tom, když stojíte třeba z kopce a potřebujete si nějaký věci vytáhnout, tak vám šuplík zkrátka drží zamčený a nezasune se zpět. Taky jsem rád, že jsem nemusel řešit žádný aretování za jízdy nějakýma petlicema nebo dalšíma zámkama a tady tenhle mechanismus už je zakomponovaný v pojezdech. Ale abych si to všechno stále jenom nechválil, tak musím zmínit i nevýhody, a to je především váha. Celá konstrukce, včetně pojezdů a dřeva, co jsme použili, váží něco mezi 30 až 40 kg. Tady tento prostor, ve kterém právě teď sedím, prostor za mnou, jsme záměrně nechali volný, takže ho můžeme variabilně využít pro jakékoliv věci, co zrovna potřebujeme. A zároveň je tento prostor přes 2 metry dlouhý, takže nám umožní například přepravu surfů, anebo teď, když pojedeme do Norska, tak tam budeme mít lyže, běžky a snowboardy. Zatím máme celou konstrukci připevněnou pouze vruty do překližky v podlaze. Pokud bych chtěl mít ještě větší jistotu, napadlo mě použít například závitové tyče nebo šrouby a celou konstrukci uchytit až ze spodu pod plechem podlahy auta. Když tak nám napište do komentářů, jestli si myslíte, že tohle řešení stačí, nebo byste to radši pojistili ještě nějakým dlouhým šroubem skrz ocelovou podlahu auta. Výsuvný šuplík není zdaleka jedinou úpravou, kterou jsme tohle léto na dodávce udělali. V příštích videích se můžete těšit například na úpravy našeho vodovodního systému, který jsme rozšířili o tuto 60-litrovou nádrž. Můžete se těšit taky na nový otočný stůl a novou zečenou lavici, ve které schováváme náš nový kompostovací záchod. Pokud by vás zajímalo, kde jsme koupili a kolik stály nejen tyto pojezdy, ale všechny komponenty pro vylepšení naší dodávky, připravili jsme pro vás přehlednou tabulku, kterou najdete na našem Hero Hero. Najdete tam taky rozpočet a nákupní seznam celé naší vestavby. Tak to by bylo vše, doufám, že se vám video líbilo. Napište nám, pokud máte nějaké připomínky, podpořte nás taky lajkem a odběrem našeho kanálu. Budeme se na vás těšit zase příště u dalšího videa, tak zatím čau.